Ahoj, tady Martě z Ohája. Já vás všechny zdravím do Čech a vítám vás na našem YouTube kanálu Angličtina z Ameriky, ve kterém se zaměřujeme na české studenty a na to, jak jim pomoct s angličtinou a zároveň i jak jim přiblížit život v USA a celkově americkou kulturu. Toto video spadá do naší sekce o výslovnosti a my se v něm zaměříme na americkou samohlásku E, která se například nachází ve slovech apple anebo sand. Vzhledem k tomu, že my v češtině tuto samohlásku vůbec nemáme, tak čeští studenti mají občas tendenci ji vyslovovat jako typické české e. Takže potom místo apple řeknou apple. Místo sand by řekli sand. Já se přiznám, že já jsem tuto tendenci mývala taky, takže se vůbec nebojte, nejste v tom sami. Rodilí mluvčí by nám ve většině případů porozuměli, takže to by vlastně nebyl až tak velký problém. Avšak ona existují slovíčka, u kterých bychom špatnou výslovností mohli pozměnit jejich význam. A právě proto se teď na tuto samohlásku podíváme spolu trochu podrobněji. My jsme toto video rozdělili do dvou částí. V té první vám já česky vysvětlím, jak se ta samohláska má vlastně správně vyslovovat a ukážeme si to i na několika praktických příkladech, zatímco v té druhé části si slovo převezme Clayton. On si pro vás připravil poslechové cvičení, ve kterém si ten rozdíl mezi tou americkou samohláskou E a tím typickým českým E ještě více procvičíte. Než se však pustíme do samotné teorie, tak já bych se s vámi chtěla podělit o takovou anekdotu z mého života tady v USA. Já jsem tady 3 roky pracovala na mzdovém oddělení na univerzitě a velmi často se mi stávalo, že mi zaměstnanci volali a měli otázky ohledně jejich výplaty. A já, když jsem se s nima o té výplatě bavila, tak jsem velmi často používala slovíčko salary, což znamená příjem. A v USA se nejčastěji mluví o ročním příjmu, což se řekne annual salary. Avšak problém je, že já jsem později zjistila, že já jsem to slovíčko salary vyslovovala jako celery, což znamená celer. Takže vlastně celé 3 roky, když já jsem se s těmi zaměstnanci bavila o jejich výplatě, tak jsem mluvila o jejich ročním celeru místo o jejich ročním příjmu. A Američani jsou takoví, že pokud vy uděláte chybu, ale oni vám z kontextu porozumí, o čem vy to vlastně mluvíte, tak oni vás neopraví. Což je na jednu stranu fajn, protože člověk se aspoň necítí trapně, avšak na druhou se vlastně ničemu novému nenaučím. Já jsem se o mé chybě dozvěděla, až když jsem se přesunula na jiné oddělení, kde mi milé kolegyně řekly, že je sice strašná švanda mě poslouchat, když mluvím o ročním celeru a vlastně myslím roční příjem, ale protože mě mají rády, takže mi s tou správnou výslovností pomůžou. A nechť toto je ponaučení pro nás pro všechny, jak strašně důležitá je správná výslovnost. A teď se už pustme do samotné teorie. Tato samohláska je, já bych řekla, relativně jednoduchá. Jedná se v podstatě o kombinaci samohlásek A a E. Při výslovnosti krok číslo 1 je, že musíte doširoka otevřít ústa, jako byste chtěli říct A, a opravdu se nebojte je otevřít velmi doširoka a i je mírně roztáhněte do stran. Avšak poté řekněte E. Krok číslo 2 je o něco těžší a řekla bych, že i matoucí. Samotná samohláska by se totiž měla vyslovovat tady takhle vzadu v ústech. Pokud nemáte nejmenší tušení o tom, o čem já to tady vlastně mluvím, tak si to sami vyzkoušejte. Říjte se pravidlem číslo 1, doširoka otevřte ústa, jako byste chtěli říct A, avšak řekněte E. A nejprve se pokuste ten zvuk vytvořit vepředu v ústech, potom vzadu v ústech a uvidíte, že uslyšíte ten rozdíl. Pokud je tak, nemáte nejmenší ponětí o tom, o čem já to tady pro Boha mluvím, tak to vůbec nevadí.
Až se jednoho dne dostanete do pravidelného kontaktu s Američany, tak tato výslovnost vzadu v krku vám přijde naprosto přirozená. Samotná samohláska by potom měla znít zhruba takto. Já doufám, že ten zvuk, který vy jste doma vytvořili, je podobný tomu mému a my se teď pustíme do samotného cvičení. Na obrazovce tady vedle mě uvidíte slovíčko, já ho vždy přečtu dvakrát a taky vám dám prostor na to, abyste si ho sami vyzkoušeli. Dad, dad, sad, sad, apple, apple. A teď si tato tři slovíčka spolu vyzkoušíme v jedné větě. Já bych ale chtěla upozornit na to, že cílem není, aby jsme tu větu přečetli co nejrychleji, ale naopak se chceme soustředit na tu výslovnost, na výslovnost každého slovíčka. Občas se mi stává, když se dívám na zprávy, že je tam někdo, kdo není rodilý mluvčí, ale angličtinu mají výbornou, gramatiku v podstatě bezchybnou a přízvuk taky nemají až tak silný. Ale oni mluví tak strašně rychle, že i když ten jejich přízvuk není kdo ví jak silný, tak já stěží pochytím každé páté slovíčko. A právě proto my se opravdu nechceme soustředovat na rychlost, ale právě na správnou výslovnost. A tuto větu opět uvidíte tady vedle mě na obrazovce. My dad is sad because I ate the entire apple pie. My dad is sad because I ate the entire apple pie. V následujícím cvičení si procvičíme kombinaci slov, u kterých bychom špatnou výslovností právě pozměnili jejich význam, což je vlastně ten důvod, proč my jsme vytvořili toto video pro vás. První slovíčko bude obsahovat tu americkou samohlásku e, zatímco to druhé bude obsahovat to typické české e. Sand, sent, sand, sent. Back, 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 back. A toto už je vše z mé strany. Já doufám, že vám vysvětlení pomohlo se správnou výslovností této samohlásky. Abyste neopakovali stejné chyby jako já se salary a celery. A já teď už pustím ke slovu Claytona. On si pro vás přichystal to poslechové cvičení, ve kterém si tento rozdíl ještě více procvičíte. Já se přiznám, že některá ta kombinace slov je relativně těžká a naprosto chápu, že to může být frustrující, když člověk ten rozdíl prostě neslyší. Avšak nezapomeňte, že každé cvičení nás posune o kousek blíž k našemu cíli, což je, aby nám rodilí mluvčí porozuměli. Hey guys, this is Clayton. Thank you for tuning in to our YouTube channel English from America. We're here to help you with your English, and today we will be concentrating on your pronunciation. I prepared for you a listening exercise that will help you understand the a sound even better. We're going to do a couple of word combinations. I'm going to put two words on the screen, pronouncing just one of them, and I want you to choose which one I'm saying based on the sound you hear. Some of the combinations might be difficult, and if that happens, just listen to them as many times as you need in order to understand the difference between both words. Okay, let's start. Guess which word I'm saying. Bat. Bat. I said bat. Now we'll pronounce both of these words you're seeing on the screen, one after the other, so we can hear the vowel change. Bat. Bet. Bat. Bet. Do you hear the vowel change? Let's try another pair. Which word do you hear? Rent. Rent. This one is rent. Now let's pronounce both of them together. Rent. Rant. Rent. Rant.
Nice work. Now let's listen to the next combination. Which word do you hear? Pen? Pen? I said pen. Now let's pronounce both of these words together. Pen, pan. Pen, pan. Nice work. Let's keep going. Which word do you hear? Hem, hem. I said hem. Now let's pronounce both of them together. Hem, ham. Hem, ham. Next combination. Which word do you hear? Pat, pat. I said pat. Again, let's pronounce both together. Pat, pet. Pat, pet. Next combination. Which word do you hear? Bed, bed. I said bed. Let's pronounce both of them together. Bed, bad. Bed, bad. Next combination. Land, land. I said land. Now let's try them together. Land, lend. Land, lend. Final combination. Which word do you hear? Blend, blend. I said blend. Now let me pronounce both of these together. Again, listen closely to the vowel change. Bland, blend. Bland, blend. Hey, great work. I know the exercise was not easy, but you can listen to it as many times as you need to really understand the different pronunciation between the two vowels. If you found this video helpful, please share with your friends and family, and of course, like, comment, and subscribe below. Thank you for your support, and we'll talk to you soon. Bye!